nejsem jakákoliv obyčejná Romka. Ano, já se za to nestydím, já jsem Oláska, jestli víte, co to je, jsem kočová cigánka. A já se za svůj původ nestydím, protože opravdu jsem taková, jaká jsem. A jestli jsem taková, už jsem v mojí povaze a to cítím, opravdu takový mám sílu a nadání a takový vibrace. Nejsem nějaký médium, nejsem nějaký takový, abyste se báli, jsem přirozená duše. Potřebovala bych vědět, jestli bych našla ještě nějakého partnera. Dobře, Jitko, položte sluchátko, já zamíchám karty. Tak, já se omlouvám. Tak, Jitko, tady ještě jednou se omlouvám. Tady vidím, že jste 5 let vdova, ale tady vidím, máte tady poselství. Anděl, vy musíte chodit mezi lidma, ale tady vidím, že vy jste hodně hluboko ve vaším manželovi myslíte. Ale tady vidím, že někdo přijde za váma a bude to neučekaná událost. Ve vašich dveří se vám stane velký srdce, vy opět zastanete nějakou lásku a ta láska bude na celý život s váma doprovázená. No, prosím, tady další. Tady vidím akorát, že máte velice problém, lásku, neštěstí, finance. O to jsme tady, aby se vám pomohla Jolanda. Nebojte se, protože pomáhám lidem už hodně dlouho a protože mám ten dar a zkušenost, protože mám to velice sobě nadání, aby jsme byli tady od toho my. Jdeme dál, neustále je to přepojená tady ta linka 906 70 11 11. Moje jméno je Jolanda, zavolejte a jenom jednu otázku a bleskově rychle. Jedeme. Slyšíme se, protože teďka jdeme, teď jsme přepojeni, čekáme. Teď, když budete, teď okamžitě, jak přepojíte, budeme ve studiu. Mám tady cigánské karty. Pokud byste chtěli jiné karty, můžu vám ukázat jakýkoliv karty. Mám tady hodně, mám karet. Jaký byste chtěli, můžu vám předpovědět i všechny karty. Ale milá zlatá, tady vidím, že vy s tím alkoholem nikdy nepřestanete, protože vy s tou dušičkou hodně bojujete a vevnitř voláte o pomoc, protože vám jako dítě bylo hodně ublíženo a jste šáhla proti alkoholu. Tohleto všechno je pro vás tabu. Vy se sama hledáte a vy se cítíte ještě v těle jako dítě. Bych řekla 4 roky. Mějte se hezky. Nečekejte, neváhejte. Já tady míchám. Jednu otázku stačí, nebojte se, že vy zaplatíte mnoho peněz, to vůbec není to, co se bojíte. Připravte si jenom jednu otázku, to sluchátko zvednete a položíte. Je to prakticky jenom zadarmo. Nebojte se a ukažte svoje světlo. Nebojte se, že provoláte tisíce, nějaký majlan. Já to nepotřebuju, chci jenom jedno slovo, vaše. Dobrý večer, vítám vás ve studiu. Dobrý večer, pane Fajs, já vás moc zdravím. Já vás také. V prvé řadě si chci postěžovat, že tím, že jsem se nikdy nedostala do studia, jsem dostala fakturu na 5900. Jenom tím, jak tam zdržujou a pořád opakujou, za chvilku budete do toho spojena do studia. Mezi tím vám tam hrajou a rady dávají. No prostě
Už mě to nebaví. 5900 jsem včera dostala složenku. Mě se trápí, ale vy mě serete, protože děláte z lidí blbce. No tak to je jasný, že jo. To už jsme... Tak, já jsem ráda, že jsme se budeme skončit a mějte se hezky s Bohem.